Krásný den z Jindřichova Hradce. Právě míříme do jednoho z největších skladů kontaktních čoček a brýlí v celé Evropě. Patří české společnosti Alenza a my se teď podíváme, jak to tam vypadá. Sklad má rozlohu 3600 m2 a i když to na první pohled není vidět, tak od každého produktu jsou tu stovky a někdy i tisíce variant. Tipujete správně, je to díky dioptriím. Ve skladu je k dispozici více než 99% všech kombinací parametrů kontaktních čoček. Díky tomu může Alenza garantovat doručení do druhého dne. Nejde ale jen o čočky, ve skladu se nachází desítky tisíc rámů brýlí. Zkoušení a výběr těch nejlepších by vám tak chvilku zabralo. Najdete tu klasické i luxusní značky. No a co všechno se musí stát, než zásilka vyrazí na cestu k zákazníkům? Pracovníci ve skladu ji nejdříve zkompletují dle objednávky. Pomocí čárových nebo QR kódů zkontrolují, že k zákazníkovi míří skutečně to zboží, které si objednal. Je důležité zkontrolovat zejména dioptrie u kontaktních čoček. Pak se zboží zabalí, oštítkuje a už jen čeká, až jej vyzvedne dopravce. V rámci Česka odchází asi polovina zásilek přes zásilkovnu. A to je vše. V Alenze všechno funguje jako na drátkách. A to ani nemusíte mít na očích růžové brýle.